No takhle, sorry. Jdeme na to. Začínáš ty nebo já? Já tady chci nastříhat, ty určitě tady tohle, to bude peckozní. Tak začínáš ty nebo já? Jo, já. Tak začínáš, první tam, ahoj, já jsem Žaneta. Tak říkej, ahoj, já jsem Žaneta. Ahoj, já jsem Žaneta Augustová. Ahoj, já jsem Lenka Zemanová. A vítáme vás u našeho nového podcastu. Podcast Dokonalé úklidovky s názvem Neuklizeno. Mohli bychom to udělat ještě jednou? Jo, můžeme. Já tam dělám stejné ksichty, jako jsem dělala. A je to neuklizeno? Je to No, neuklizeno? já jsem se nebyla jistá, to je neuklizeno. Protože my máme 50 názvů vymýšlených. Ano. Čet je velký kámoš. Jo. Ano. Nevěřte mu. Prosím tě, pozuj, jo, začínáme. Ahoj, já se jmenuji Usmět. Žaneta Augustová. Dobře, ale jmenuji se tak. Nevěřte jí. Ahoj, já se jmenuji Žaneta Augustová. Ahoj, já jsem Lenka Zemanová. A vítáme vás u nového podcastu Dokonalé úklidovky s názvem Neuklizeno. Neuklizeno, to jsme my. Tak, proč podcast? Protože se s vámi chceme podělit o naše zkušenosti, chyby, přešlapy, které děláme a můžete se z nich ponaučit a třeba vám to pomůže v tom, jak nastartovat vaši úklidovku, ale nedokonalou, to už máme my. A myslíme si, že takový podcast tady není a že by mohl být oživením podcastové nabídky. Sortimentu. Hlavně právě pro ty, kdo mají nějaký svůj takový podobný biznis, jako máme my, a kterým by pomohlo, že někdo sdílí nejenom své úspěchy a kolik má zakázek a jak mu všechno funguje, ale taky to, co nefunguje, to, co se může pokazit, co může nefungovat, co proti tomu můžete udělat, nebo jak se některým věcem bránit, jak jim předcházet, a nebo prostě, když už se něco stane, tak jak to vyřešit. Máme samozřejmě bohaté zkušenosti i s neúspěchy. To nebudeme zastírat. Tak tedy, do čeho se pustíme na začátek? Proč jsme nezačali? To je téma dnešního podcastu vlastně. Proč jsme nezačali? Proč jsme nezačali? My jsme založili společnou firmu, Dokonalou úklidovku, před Měsícem a půl. Před měsícem a půl. A byli jsme na úžasné vlně, prostě co všechno uděláme, jaké všechny příspěvky připravíme. No a co se nám stalo? Co se nám stalo? Řekli jsme si, proč nemůžeme, co nám chybí, hledali jsme důvody, proč to odložit, že bychom měli natáčet na určitých místech a stále jsme hledali důvody, proč nezačít. No a my jsme ani nehledali, my jsme v podstatě měli, protože chtěli jsme být dokonalé, chtěli jsme to mít perfektní a ladili jsme obsahy, témata a vlastně kdy začít. Do toho se nám samozřejmě míchá práce, kterou máme, práce, rodina, všechny tady ty věci, které samozřejmě v životě jsou každého z nás. A tím pádem my jsme tomu dali prioritu, toto jsme trošičku odsunuli, pak nějaká dovolená, že někoho, že pak si někdo onemocní, prostě nebo si někdo onemocní. No, jen tak si někdo jezdí po dovolených, ale tam umře. No. Tam pokládala život na turistické stezce. Ale pokládala ho za dokonalou úklidovku. Jo, ostatečně. No a teďka poslední dny jsme si říkali, ne, pojď, jdeme, šlápneme do toho, chceme to nakopnout, těšíme se na to. V podstatě my jsme budeme takové krásné vlnce, chceme se na ní znova dostat a budeme tvořit, budeme dělat máme vymyšlených spoustu příspěvků, jenom je prostě natočit, jenom se do toho prostě vrhnout. Je to pro nás nové, je to neznámé, tím, jak jsme neprofesionálky, tak se cítíme jako hloupě, samozřejmě se cítíme trapně, že to nebude vypadat dobře, co vlastně řekneme, nebudeme se přebreptávat, máme si nachystat osnovu, nemáme si nachystat osnovu. A já si myslím, že tady tyhle strachy má každá z nás, která se rozhodla třeba rozjet své nové podnikání. Řekla si třeba tak dobře, já si dělám úklidovku, protože to zní fantasticky, to zvládnu,
toho bych se nebála, prostě co je na úklidu, že, ale jak začít? Kde začít? Potřebuji mít přípravky, potřebuji mít, nevím, účetní, potřebuji mít auto, potřebuji toho spoustu vědět. Aby jsme ti řekli, že nemusíš být dokonale připravena. My ti postupně budeme sdílet příspěvky, které ti ukážou, jak jednoduše začít, jak to jednoduše rozjet, jak to jednoduše provozovat. Samozřejmě, že je spoustu nástrah, které tě můžou čekat. Ty ti taky prozradíme, takže budeš mít možnost se jim třeba některým vyhnout, anebo je lépe zvládnout. No a můžeš takhle jít s námi prostě krok za krokem, ať už jsi na začátku, nebo ať už máš uklidovku a prostě budeš hledat jenom nějakou inspiraci, anebo se třeba přijdeš bavit. Co víš, třeba budeme víc zábavné než edukativní. Nevím. Budeme zábavné? Já doufám, že ano. Pojďme zkusit být. Mě třeba napadlo, jak jsme chystali jakože dnešní téma a neuklizeno, jakože název podcastu neuklizeno, tak mě napadlo třeba, jestli budeme uklízet nebo prozrazovat. Uklízet. Jestli budeme prozrazovat, zda tady máme uklizeno. Přiznám se, že jsme u mě. Má uklizeno. Dělá, že nemá. Má uklizeno. Nevěřte tomu. Má tady dva obrovské psy. Z toho největšího. Hlídáš to? A má uklizeno. Nevěřte, že nemá. Že máte uklizeno, Žínku. Řekni, máme. Poskládala jsem polštářky. Má uklizeno. Ano. Tak. Co bychom mohli říct v tomhle ještě sledu? To si vystřihneme. Co máme? Aha, to tady podobně není. Podívej. Asi bychom vám chtěli ještě říct, že naše videa budou pokračovat a budeme chtít v každém videu vám ukázat, když byste začínali, takové tipy, jak začít, který úřad budete potřebovat si vyřídit. Jsou to drobnosti, ale důležitosti, které vám můžou pomoct si říct, jasně zvládnu to, přece to není zas taková hrůza. Nečeká tam na mě bubák a není to nic těžkého. My jsme sice založili firmu a ty můžeš pracovat jenom sama se sebou, nemusíš mít okolo sebe nikoho, ale dozvíš se ty detaily, které ti pomůžou začít. Odchází. Už ho to nebaví. Už jste holky dlouhé, nic se tu nerozdává. Žádné kokino. Takže se tady budeme každý týden potkávat. Vytvoříme si obsah tak, aby to následovalo, aby si mohla čerpat vždycky postupně z těch témat kroky a návody, jak jít dál, co tě v následujícím kroku čeká. A chtěla bych já podotknout, že nejsme jenom pro ženy, že nás můžou poslouchat i muži. Nemá poslouchat. Ale taky si můžou udělat klidovou firmu, že? Ano. Musím říct, že já jsem měla nedávno hovor s pánem, který reagoval na inzerát na práci a byl mi velice sympatický svým projevem. Jako málo která žadatelka má takhle jako sofistikovaný a kultivovaný projev, jako měl pán. Nevím samozřejmě, kdo byl na druhé straně, ale jako kdybych pro něho měla místo, tak bych mu určitě příležitost dala. Bohužel si myslím, že jsou tady trošičku předsudky, že kdyby nám třeba po nějaké administrativě chodil pán uklízet, tak nevím, jak by se na to osazenstvo kanceláří, což hodně v firmách tvoří ženy, jak by se na to dívali, ale jako chci říct, že mám takovou zkušenost, mimo to jsem i zaměstnávala nějaké muže. Takže ano, pánové. Mimo to se budeme snažit vždycky krásné a vtipné. Dokonalé. Dokonalost je nuda. Takže budeme nedokonalé, někdy budeme plakat, prostě... Ne, my se budeme snažit být dokonalé, ale vlastně budeme nedokonalé, protože dokonalý není kdo. No jistě. No. Kdo je dokonalý? No. Tak asi si pro příště nachystáme nějakou osnovu, nějaké jakože nápovědu, tak tam si nachystáme osnovu, aby jsme jako
vypadali trochu profesionálněji. No, tak co vám budeme povídat? Mě jsme z toho nervy, jestli tohle vypustíme, nevíme, ale budeme se těšit na další téma, které pro vás chystáme. Ano. Jo, moment. Pardon. Ano. Já jsem chtěla říct, ať sledujete na Instagramu Dokonalou klidovku, kde se v příbězích dozvíte, jaké bude další téma. Přesně tak. Budeme vám dávat dopředu vědět, jaká témata pro vás chystáme. A pokud chcete, aby vám nic neuteklo, tak si nezapomeňte, zvoneček tam je nebo něco takového, odebírat. A dejte nám like. Odběr, like a komentář. Komentujte, pište nám. Budeme to číst. Když tam budou 10 000 komentářů, budeme s tím mít trochu problém, ale myslím, že teďka na začátku budeme rádi za každý komentář a určitě budeme reagovat, budeme se na vás těšit. Mějte se krásně a užívejte sluníčka. Buďte nedokonalí.